kočky a kocouři, vítám vás u dnešního videa. Dnes bych vám chtěla ukázat věci, které jsem si koupila v Sephoře na dny Merien. Na dny Merien byla v Sephoře 20% sleva na všechno, plus ještě když se koupilo od něčeho dva kusy, tak byly dárečky a byla spousta vzorečků. Takže já jsem si udělala velikou radost, už jsem toužila po pár věcech dlouho, tak jsem si je koupila s tou 20% slevou a teď bych vám je moc ráda ukázala. Nejdřív vám ukážu vzorečky, které jsem dostala a potom se vrhneme na to, co jsem si koupila. Dostala jsem takovéhle množství vzorečků a udělali mě fakt velikánskou radost. Jako první beru Instant Moisture Water Gel, tak na ten jsem zvědavá, co to bude zač. Potom tady je Instant Moisture Plus Cream, to by měl být krém na hydrataci. Potom tady mám od Heleny Rubenstein Prodigy Reverses Night Global Skin Aging a je to noční krém. Další vzoreček, který jsem dostala, je od Too Faced Hangover X asi. No a to by měl být, jestli teda to dobře chápu, nějaký primer na pleť. Tak, uvidíme. Potom jsem dostala tady tohle nádherné vajíčko. Je to v podstatě balzám na rty, ale je to takhle malušenké. Je to asi jenom vzoreček, opravdu, ale je to krásný, takový malý pidižvíček. Je tam lehkej růžovej nádech. A tak ten je krásný. Pink Bubble Gum, je to sedmička. Tady je vidět ty ostatní, jsou tam růžovější, červenější a ta sedmička je tady ta druhá od konce. V podstatě je to asi ta nejsvětlejší. Další vzoreček je od značky Too Cool for School All in One Egg Mellow Cream. Další jsem dostala takhle od Versace a je to Bright Crystal toaletka od toalet. A já mám teda Versace hodně ráda, já mám teda radši tu Absolut, je takový víc vonavý, delší dobu vydrží vonět. Tohle je trošičku jemnější, ale oni voní hodně podobně a mám tady tohle hodně, hodně ráda. Do kabelky, tak to bude skvělý, že to nezabere tolik místa. Potom další vzoreček jsem dostala vůni, je to zase toaletní voda od Barbery, Mr. Barbery. A je fajn, že to je takhle s tou stříčkou, takže se to dá vzít sebou a krásně se dá přestříkat. A potom jsem dostala ještě odstřik vůně Miss Dior. Tu já mám moc ráda, ale ji mám z roku 2011 a oni teďka udělali nějakou zase nové složení. A voní to mírně jinak. Voní to trošičku jinak než ta moje, co mám doma, ale voní taky krásně. Tak a teď se vrhneme na to, co jsem si koupila. Koupila jsem si tři věci od Urban Decay. Už dlouho jsem se na ně těšila. Těšila jsem se na dny Merien, abych si je mohla koupit se slevou. A koupila jsem si tři věci. Koupila jsem si dvoje linky. A první jsou tady ty takové fialkové. Oni teda ve skutečnosti až tak úplně fialkové nejsou. Ale jsou úplně nádherné. Takhle vypadají. Jsou takové šedo, fialkovo, stříbrné, mají takový jednoduchý štěteček, je do špičky, moc dobře se s ním pracuje. Když to namočím a vytáhnu, tak zůstává opravdu jenom na tom štětečku a všude jinde je to setřené. No a pak jsem si koupila ještě druhé, takové zlaté. Jsou takovéhle krásné zlaté, lesklé a vydrží a drží úplně nádherně. Tady nahoře je ten balzámek. A už se trošičku asi víc zbarvuje, mně přijde. Nevím, jestli to tak je, nebo... Ale jo, tmavné, trošičku tmavné. A ty linky jsou úplně úžasné. A já už s něma mám zkušenost právě s těma unikorníma, s těma růžovejma. Moc ráda je nosím, fakt drží výborně, vydrží i soutěž taneční. Když se potím, tak pořád je tam mám, nikam necestují. Jenom je potřeba vydržet chviličku, než uschnou, aby se mě neobtiskly takhle na víčko. Ale s tím si myslím, že mladší pleť nemá problém. Jenom když má někdo trošičku ty víčka spadlejší, tak je potřeba mít ty oči trošinku přivřené a nedívat se moc nahoru a počkat, než uschnou. A ve chvíli, kdy uschnou, tak drží a drží a drží a jako je to fajn, dokonce jdou špatně odlíčit. Takže z tohohle mám obrovskou radost. A jako třetí věc jsem si koupila od Urban Decay tady tu Vice rtěnku. Tentokrát jsem si koupila odstín Conspiracy, je to taková dohněda barvička, fialovo-hnědá.
A je to ve finiši metalickém, takovém třpitivém. Ve videu lákadla z drogerii jsem ji ukazovala. A ona je taková úplně úžasná, nádherná, přenádherná. Fialkovo-hnědá se zlatým leskem. Ona nemá vyloženě třpitky v sobě, ale je to takový zlatý lesk. Bohužel tady to není na těch světlech a na té kameře tak vidět. Ona působí takovým teplým dojmem a to se mě na ní právě hodně líbí. Já jsem ji i zkoušela a vydržela poměrně dlouho, vydržela i jídlo. Ona teda nevydrží, když normálně jíte něco hodně masného nebo tak, tak to samozřejmě nevydrží, ale pokud jíte opatrně nebo je to něco takového jenom menšího, nemusíte kousat třeba do hamburgeru, tak to vydrží, vydrží velice dobře. A já jsem s ní byla strašně spokojená, koukněte na ten obal, ten je krásný. Já mám tady těchto rtěnek už víc, asi je to moje pátá rtěnka. Mám dvě ve verzi Comfort Matte, Sheer a Cream. Ta jediná mi moc nesedí, protože mi přijde, že se mě zevnitř tu tak jako zhrnuje. Tady ten metalický, potom ten Sheer a i ten Comfort Matte, ty jsou absolutně dokonalé, nejlepší rtěnky v podstatě zatím, co mám. Vydrží dlouho a jsou velice příjemné na rtech. Při nákupu dvou nebo tří věcí od Urban Decay, tak jsem dostala jako dárek tady tu tušku Jean Michel Basquiat, barevná tuška. A nabízeli mi ještě zelenou. Tahle barvička bych řekla, že je taková nositelnější víc než ta zelená. V létě si myslím, že se s tím dá krásně hrát, anebo i na maničce. Potom jsem se přesunula ke stojanu Too Faced. A já mám obrovskou radost, že konečně v Brně, v Sephoře mají Too Faced. Mě moc mrzelo, že tam Too Faced není. A já mám Too Faced hodně ráda. Mám jednu paletku, takovou tu Chocolate Semi Sweet. A tu já miluju, to je úplně nejlepší paletka, kterou mám. I když mám i jiné dobré paletky, mám z toho fakt radost, že tam tenhle stojan je a že jsem měla možnost si vyzkoušet ty jejich výrobky. A tak jsem si vybrala u Too Faced ještě tyhle dvě. Já jsem na ně koukala už strašně dávno, v podstatě od té chvíle, co vyšly tyhle paletky, tak jsem se na ně dívala a strašně moc jsem si je přála. A tady ta čokoládová paletka s těma srdíčkama, ta Chocolate Bonbon, voní po čokoládě, tak jako ta Semi Sweet a tady tahle paletka je taková studenější a je úplně úžasná. A už se na ní strašně moc těším, až ji vyzkouším. No a druhá paletka. Sweet Peach. Voní broskvově. Je úplně dokonalá. Úplně dokonalá tady ta paletka. A má to teplé barvičky. Já mám ráda ty matné a těch tam je taky hodně tady v téhle paletce. Takže už se na to těším a určitě udělám nějaká videa, ve kterých ty paletky trošičku víc prozkoumám a nalíčím se s něma, nebo nalíčím Aničku, nebo něco takového, už se těším, až to vyzkouším. Já teda do práce se nelíčím, stíny si nedělám do práce, ale když někam jdu nebo na soutěže, tak se líčím a tak možná si vezmu Aničku za modelku a nalíčím Aničku a vyzkouším si to na Aničce. A Anička ta se nemaluje a ona vlastně ani neumí se nějak takhle namalovat ještě. A ona je výborná modelka, protože má tu kůži ještě takovou krásnou hladkou, napnutou, bez vrásek a ta se nádherně maluje. Takže možná si budu hrát na Aničce a budu zkoušet tady tu paletku. Tak už se těším moc. No a jako dáreček nákupu dvou věcí od Too Faced jsem dostala tady ten bronzer Chocolate Soleil, on je matný. Od stínu Medium Deep Matte, vypadá takhle krásně, je to teda jenom vzorek, není to takové to zlaté, nebo taková ta matná zlatá, jak oni mají, to je jenom taková tenučka, plastová věc. A v něm je tady ten Chocolate Soleil bronzer. Moc hezká barva. Myslím si, že to není úplně vhodné na bledulky, ale na takový ten už opálenější obličej si myslím, že bude moc hezká a bude použít i do očního záhybu, takže bude taková velice univerzální tady ta barvička. A pak jsem ještě dostala takovouhle taštičku od Too Faced. Ona je na takový ten zip umělohmotný.
Takže se do toho dá něco takhle šupnout. Přejedu. Vejde se tam toho, myslím, dost a při cestování by se to dalo použít. No a to je vlastně všechno, co jsem si koupila na dny Marianne. Ještě vám ukážu. Jak drží. Zkusíme tu tušku. Ta se trošičku rozpí, ale já mám mastný prst. Ten balzám na rty pořád tam zanechává nějaký stain, takže ona asi opravdu nějak barví. No a tady ta rtěnka, ta jde dolů. No ale i když to hodně držu, tak tam pořád ty třpitky jsou. A ten stain tady taky zůstává. Tak to je všechno z dnešního videa. Dejte mi pod video vědět, co vy jste si pořídili na dny Marianne a já se s vámi rozloučím. Mějte se moc krásně. Ahoj!